v reportáži. Pokračuje největší rekonstrukce v historii Červeného zámku v Hradci nad Moravicí. Dělníci vyměňují třeba střešní krytinu a proměnou projde i nádvoří. Památkáři při ní chtějí vrátit zámku původní vzhled z konce 19. století. Ten totiž narušila necitlivá oprava po požáru v 70. letech. Rekonstrukce by měla skončit za 2 roky. Červený zámek v Hradci nad Moravicí nechal na konci 19. století postavit kníže Karel Maria Lichnovský. Jako první vznikly tyto doposud nepřístupné spodní konírny. V těch v posledních letech popraskaly stěny a zatékala do nich voda z nádvoří. Ta spodní konírna by vlastně měla v budoucnu sloužit jako taková expozice. My samozřejmě tu náplň té expozice pořád ještě připravujeme, ale podle mě by se mohla týkat vůbec historie chovu koní a vůbec koním v Hradci nad Moravicí za první druhé světové války. Právě v průběhu druhé světové války a také při požáru v roce 1972 byl Červený zámek poničen nejvíce. Současné opravy jsou zatím jeho nejrozsáhlejší památkovou rekonstrukcí. Zcela nové bude například nádvoří s fontánou. Jedním z takových důvodů získání té rekonstrukce byla vlastně takzvaná památková rehabilitace. To znamená pokusit se ten objekt co nejblíže přiblížit té situaci, v kterém se třeba nacházel ke konci té druhé světové války, protože ne všechny ty zásahy po té druhé světové válce byly v pořádku nebo prostě odpovídali tehdejším asi potřebám nebo tehdejšímu způsobu stavění. Při všech opravách tak dělníci spolupracují s památkáři. Snaží se co nejvíce vyhovět jejich požadavkům na navrácení původního vzhledu zámku z konce 19. století. Například na opravu střechy tak museli dovést zhruba 5000 metrů čtverečních původní přírodní břidlice až ze Španělska. Určitě tato střecha patří k těm složitějším, jak svým tvarem, tak i vlastně svou rozmanitostí. Je tu několik věží, které vlastně jsou úplně specifické oproti klasické střeše. To znamená, že i ten pohyb na nich je složitější a potřebujeme k tomu i hodně složité lešení, které vlastně není úplně běžné u normální staveb. V příštím roce by se dělníci měli přesunout sem, dovnitř Červeného zámku. Nově by tady měly vzniknout například 3 svatební apartmány, recepce nebo výtah. Ze 4 salonků, které slouží ke společenským akcím, vznikne jeden velký. Stejně tak tady nově na místo 2 restaurací vznikne 1 větší. Pokud vše půjde podle plánu a zámku se podaří i na opravy interiéru získat potřebné dotace, mohla by celá rekonstrukce skončit v roce 2020. Po celou dobu zůstane zámek přístupný veřejnosti. Lucie Botorová, Česká televize.